V dnešní přednášce si ukážeme snímače výšky hladiny. Bude to poslední z toho cyklu přednášek, který se týká vlastních principů senzorů. A od příštího týdne budeme mluvit o signálech a potom dále o metodách zpracování těch signálů v průmyslových aplikacích. Dneska ukážu několik principů, jak se dá měřit výška hladiny. To měření bude použitelné pro kapaliny i pro pevné látky, třeba v nějakých nádržích nebo stělech, které se průmyslově používají třeba jako zásobníky. Budu ukazovat dva způsoby měření. To první bude spojité měření. V tom obrázku, který tady vidíte, tak se to jmenuje Continuous Measurements. A u toho spojitého měření máme k dispozici výstupní signál, který je úměrný té měřené vzdálenosti nebo té výšce hladiny. To znamená, ten signál je třeba analogový, napětí nebo proud, nebo to může být třeba nějaké číslo, které jde po digitální sběrnici. Máte tedy k dispozici plynulé změřenou výšku hladiny nebo změřenou vzdálenost senzoru od té hladiny. Druhá možnost je použít limitní měření, označené v tom obrázku jako point level detection. A u toho limitního měření tam nejsme schopni změřit spojitě výšku hladiny, ale zjistíme jenom, jestli hladina je nebo není na nějaké úrovni. To znamená, to limitní měření nám řekne třeba, jestli nádrž je prázdná nebo jestli je plná. A podle toho můžeme zapnout nebo vypnout čerpadlo. Ale pokud nádrž bude nebo nebude prázdná, ale nebude plná, tak nedokážeme říct, jak moc je plná. Ty snímače limitní mají tedy výstup nulu nebo jedničku, je to nějaký logický signál. A ten výstup potom připojíme třeba k nějakému čerpadlu nebo k nějakému řídícímu systému. Uvidíme, že tam bude rozdíl, co se týká rozhodně třeba ceny toho snímače. Obecně to limitní měření je podstatně lacinější. Je to velice podobné třeba u snímačů polohy, kde taky máme spojité snímače, ale máme taky proximitní snímače, tak stejná vlastnost je i u snímačů výšky hladiny. A pro nějaké aplikace se hodí limitní měření, třeba když chcete zjistit, jestli nádrž je prázdná nebo je plná. A pokud ale potřebujete měřit plynule, třeba z důvodu nějakého procesu, který vyžaduje třeba přesné dávkování, tak potřebujete použít spojité měření. No a některé snímače, o kterých budu mluvit, tak jsou schopny měřit třeba i vlastnosti látek. Může to být třeba viskozita, může to být hustota, může to být měření rozhraní. Speciálně tomu rozhraní se budu podrobněji věnovat. Měření rozhraní znamená, že máte třeba dvě různé kapaliny, třeba vodu a olej, a zajímá vás, kolik tam máte vody a kolik tam máte oleje. Čili hledáte nejenom jednu výšku hladiny, ale hledáte vlastně dvě výšky hladiny pro každou kapalinu zvlášť. Na obrázku, který tady vidíte, tak jsou ty metody rozdělené podle toho, jestli měříme kapalinu, anebo jestli měříme pevnou látku. A potom v těch sloupcích je to rozdělené podle toho, jestli je to spojité měření, anebo jestli to je limitní měření. Budu se bavit jenom o těch principech, které jsou označené žlutě. A vidíte, že třeba kapacitní měření je vlastně ve všech kategoriích, kromě teda tady spojitého měření u pevných látek. Čili třeba kapacitní měření se dá použít jednak jako spojité měření, jednak jako limitní měření. A to samé můžete použít třeba ultrazvuk, i když tam většinou očekáváte, že ten signál je spojitý, nicméně není asi problém udělat i to ultrazvukové měření jako limitní. Takže uvidíte, že ty principy, které budu zmiňovat, se budou v mnoha případech překrývat,
a že teda se většinou nedá říct, že tenhle princip je vhodný jenom třeba pro kapalinu, jenom pro limitní měření, ale že většinou je možné použít to měření na celou řadu těch látek i způsobů měření. Pojďme se podívat na vybrané způsoby měření výšky hladiny. Tady máte na ilustraci nádrž a řekněme, že úkol je měřit tu výšku hladiny. Tak těch způsobů je pochopitelně mnoho a záleží na tom třeba, v jakém rozsahu potřebujete měřit, jaké jsou podmínky toho měření, jaká je třeba teplota nebo tlak, jaká je agresivita té kapaliny a tak dále. A podle toho je potřeba zvolit teda vhodný princip měření. Na tomto obrázku jich je jenom několik. Některé jsou, když mluvím čistě jako mechanické, to je třeba případ tady toho snímače nalevo, to je magnetický plovákový snímač. Ten princip si určitě umíte představit, je to spojená nádoba, tadyhle má jednu propojku, druhou propojku a tady je trubice. A hladina v té trubici je stejná jako výška hladiny v té nádrži. No a plave nám tam plovák a měříme v tom případě magneticky měříme výšku hladiny. Takže tady nám to ukazuje lokálně na nějaké stupnici ten plovák, kolik je ta výška a můžeme mít eventuálně i třeba nějaký elektrický výstup. Čili tohle je spojité měření. Napravo máme měření, které je limitní. Tyhle snímače měří jenom, jestli tam ta hladina je nebo není. Já se velice stručně zmíním jenom o dvou, a sice o plováku a o vibračním snímači. O tom vibračním snímači budu mluvit podrobněji, o tom plováku, no to si určitě umíte představit, že to funguje velice jednoduše. Zase spojená nádoba, tadyhle je jeden přívod, druhý přívod a uvnitř toho snímače je plovák a ten plovák se vzvedne, když dosáhneme výšku hladiny, kterou máme nastavenou, třeba danou nějakou montáží na tu konkrétní nádobu. A ten plovák nám může sepnout nějaký spínáč, tady je to označené jako magneticky, může to tak být, může to být mechanicky nebo i jakkoliv jinak. Takže ty snímače jsou tady na pravé straně, tak ty nám dávají teda signál 0 nebo 1. No a potom většinou z horní strany toho sila nebo té nádrže se instalují snímače, které jsou spojité. A tady je na ukázku ultrazvukový snímač a radar. O nich budu mluvit ještě taky podrobněji. Pojďme se podívat, proč může být měření výšky hladiny obtížné, nebo nemusí. Opravdu to záleží na aplikaci. Když máme nádobu a nemáme tam třeba míchání, nemáme tam nějaké další vlivy, o kterých budu mluvit za malou chvilku, no tak měření hladiny nemusí být vůbec žádný problém. Vemu téměř jakýkoliv snímač, který najdete, dám ho do té aplikace a bude měřit bez problémů. Problém může začít v případě, že třeba z nějakých technologických důvodů potřebujete přidat míchání. Třeba ta nádoba je nějaký reaktor, kde máte míchat nějaké suroviny a to míchání je tam potřeba pro to, aby ta reakce proběhla tak, jak proběhnout má. A v okamžiku, kdy začneme míchat, tak vlastně kde budeme měřit výšku hladiny. Samozřejmě ten tvar je trošku přehnaný, ale je jasné, že dojde ke změně tvaru té hladiny, když začnu míchat. A teď co budu měřit? Budu měřit v tomhle místě, nebo tady. Takže v tomhle případě se vlastně snažíme odhadnout, kde by byla hladina, kdyby bylo to míchání vypnuté. Takže tady může mít problém třeba s výškou hladiny, když budeme mít velké otáčky toho míchadla, no tak když měřím v tomhle místě, tak mám malou výšku hladiny, v tomhle místě budu mít třeba velkou výšku hladiny. Takže v tomhle případě to určitě bude souviset s
otáčkami toho míchadla, jestli se třeba mění v průběhu toho procesu, který tam probíhá, nebo nemění, jestli jsou konstantní a tak dále. Takže jaké další problémy můžeme očekávat u kapaliny? Řekněme, že žádný problém nemáme, tak použijeme jakýkoliv snímač. Můžeme mít problém s některými principy měření, pokud v té kapalině budeme mít bubliny. To může být případ třeba ultrazvuku, pokud by byl namontovaný pod tou hladinou, což je taky možné, tak víme, že ultrazvuk bude tlumit ty bubliny budou tlumené a pardon, ultrazvuk bude na těch bublinách utlumený a bude ten signál nedostatečný pro ten senzor. Potom může mít problém samozřejmě s pěnou. Některé látky nám budou pěnit, na povrchu nám ta pěna zůstane a v tom okamžiku třeba nemůžeme použít ultrazvuk, který bude měřit ze zhora, protože máme prostě útlum na pěně a neměříme to, co potřebujeme. Můžeme mít problém s parami, ty páry mohou být třeba agresivní, mohou třeba může ta aplikace třeba vyžadovat velký tlak, takže i za předpokladu velkého tlaku zase bude muset vybrat vhodnou aplikaci nějakého senzoru, který tam bude fungovat. Můžeme mít pochopitelně problém se sedimentem, takže pokud ta aplikace bude vyžadovat sediment, bude mít sediment na dně té nádoby, tak zase třeba nemůžeme použít tlakový snímač, který bude na dně nádoby, protože by se nám zanesl těmi sedimenty a zase by nám přestal měřit. K tomu můžeme přidat vlivy jako vysoká teplota, vysoký tlak, můžeme k tomu přidat to, že ta látka může být agresivní, může být třeba radioaktivní. No a můžeme se u měření hladiny také dostat do stavu, kdy vlastně zjistíme, že současnou technologií třeba všechny tyhle ty požadavky splnit třeba neumíme. S tím, že třeba ještě potřebujeme, aby ten senzor byl spolehlivý po dobu dalších třeba 20 let a aby nebyla nutná údržba. Takže v každé aplikaci je potřeba předem mít promyšlené ty podmínky, za kterých to měření má fungovat a potom vybírat ten vhodný senzor. Jak jsme na tom u pevných látek? Tak u pevných látek zase budou některé principy více vhodné než některé jiné. Dva typické problémy, které se vyskytují u pevných látek, jsou vícenásobné vrcholy a otvory v té pevné látce. To znamená, že když si stavíte nějaké silo, v tom silu je nasypaná nějaká látka, tak typicky se stane to, že tam je nějaký vrchol někde uprostřed, když teda se to sype do toho sila uprostřed a pak tam mohou být nějaké postranní vrcholy, třeba někde u stěny toho sila. A teď je otázka, kde je vlastně hladina. Je to tady? Budu mít senzor tady a změřím tuhle výšku hladiny? No a pak tam ale nemám ten prostor, který je tady. Nebo to změřím tady a řeknu, to je výška hladiny nějaká nejmenší a pak tam zase nemám tu látku, která je nad tím, co jsem změřil. No a totéž může nastat, když třeba ta látka má nějaké velké částice, třeba nějaké kamny jsou to například velké, tak se tam můžou udělat otvory a vy potom vlastně máte sice výšku hladiny, kterou změříte, ale neodpovídá to třeba objemu té látky, kterou byste očekávali. Takže zase tady třeba, pokud by šlo opravdu o objem, který byste potřebovali dávkovat do nějaké aplikace, do nějakého procesu, tak tady by třeba mohlo být vhodné vážit celou tu nádobu, celé to silo a spočítat hmotnost té látky, která tam je uvnitř. Takže zase je potřeba se zamyslet předem, když vybíráte senzor pro nějakou aplikaci na těch limitních podmínkách, jak to měření může vypadat. No a mluvil jsem taky o měření rozhraní, takže jeden senzor mám tady na ukázku, na obrázku i pro měření rozhraní. To vidíte tady na té ilustraci. Řekněme, že mám dvě kapaliny. Jedna kapalina je ta dole,
druhá kapalina je nahoře. Předpoklad je v tomto případě, že ty kapaliny se nemísí, nebo že jako se trvale nemísí. A v tom okamžiku vám tady vznikne nějaké rozhraní, že ta jedna kapalina plní tu nádobu nějak a druhá ji plní nějak, třeba, protože má menší hustotu, tak plave nahoře. Čili tohoto by byl příklad třeba vody a oleje. Kdybyste třeba dělali nějakou chladící kapalinu nebo nějakou mazací, tak to může být směs vody a oleje. Takže tady nám vznikne emuze, tak teď otázka, co chci měřit. Chci měřit výšku hladiny nahoře. Chci to měřit, protože mě zajímá, jestli nádrž je plná nebo prázdná. Nebo to chci měřit, protože mě zajímá, kolik je poměr těch dvou kapalin. Když bych chtěl měřit poměr, tak musím měřit výšku hladiny vrchní a výšku hladiny spodní kapaliny a potom z toho spočítat ty objemy. Nebo mě zajímá něco mezi. Takže zase tady můžeme narazit na problém, že třeba to není měřitelné každou technologií a že třeba tady ten senzor pro měření rozhraní musí kombinovat několik různých technologií. Pro měření rozhraní se typicky používá kombinace kapacitního měření a radaru. No a takový senzor potom stojí řádově, řeknu, stovky tisíc korun třeba. Takže tohoto je relativně obtížná úloha a ty senzory nejsou vůbec laciné. Ještě než se dostaneme k těm principům, tak poslední obrázek, kde bych chtěl srovnat, jaký princip je vhodný za jakých podmínek, velice přibližně, tak na té svislé ose máme tlak od nějakého atmosférického tlaku až po nějaký hodně vysoký tlak. Je to opravdu jako řádové srovnání. Neříká se tady nic o tom, třeba o jaké jsou konkrétní hodnoty pro to měření z hlediska tlaku a třeba teplo. Tady máme na ose X máme cenu, asi nějakou takovou velice orientační. A dole máme napsáno, jak moc je to obtížné. Tady jsou vyjmenované jednotlivé principy. Takže když se podíváte třeba pro měření na malém tlaku, na měření s vodou, za nízkých teplot, no tak skoro všechny zařízení budou fungovat a bude to laciné. Když budeme třeba zvyšovat tlak a budeme přidávat další podmínky, typu, že chci třeba měřit rozhraní, nebo že chci měřit třeba nádobu, která je míchaná, tak tady vidíte, že ta použitelnost těch principů ubývá a že třeba ty mechanické zařízení proto nemusí být vůbec vhodné. Nebo se to může týkat třeba ultrazvuku. A tak dále. Tady třeba vidíte, že ty sedimenty a nějaký oleje a obecně emulze to mohou zkomplikovat. A čím se dostáváme do větších tlaků a větších kladných nebo záporných teplot, tak se může stát, že vlastně ta současná technologie to třeba ani změřit neumí. Čili kdybychom měli nějakou aplikaci, kde bude potřeba měřit v radioaktivním prostředí, třeba nějakou hodně horkou kapalinu, a ten senzor má pracovat třeba spolehlivě 20-30 let, tak vidíte, že se může stát, že to třeba nebude možné. Z těch principů, které tady vidíte, tak já budu se zmiňovat pouze o kapacitním měření, ultrazvuku, radaru a ty ostatní zmiňovat nebudu. Bohužel na to není prostor během jedné přednášky, ale zmíním ty hlavní, které můžete potkat. Pravděpodobně asi nepotkáte ten nukleární, to se používá v těch opravdu náročných aplikacích. Tak, pojďme se podívat na to, proč je třeba měřit relativně hodně přesně, když měříte výšku hladiny. Tak velice často se stane, že máte třeba nějaký chemický proces a v rámci toho procesu mícháte několik kapalin, které musí být smíchány v nějakém přesně daném poměru. Takže máte v nějaké nádrži tu kapalinu, odsud ji přečerpáte do nějakého reaktoru a tam proběhne ta reakce. No a abyste dokázali změřit to množství té kapaliny správně, tak je potřeba měřit výšku hladiny
s přesností řádově na jednotky milimetrů. Když si představíte třeba nádrž, která by měla průměr řekněme 20 metrů, hodně velká nádrž, opravdu kulatá, tak bude mít takovýhle průřez a když se na tomhle průřezu dopustíte chyby měření jenom 10 mm, což se může zdát vůči těm 20 metrům, že je velice málo, tak máte chybně určený objem té látky 3 metry kubické, což může být relativně hodně. Třeba z hlediska přesnosti toho míchání, nebo třeba z hlediska toho, že to chcete prodat, tak nevíte, jestli tam máte o 3 kubíky té kapaliny víc nebo míň, když máte chybu měření 10 mm. Takže ty kapacitní, nebo ne jenom kapacitní, ale třeba radarové snímače výšky hladiny, tak měří řádově na jednotky milimetrů. Pojďme se podívat na první princip, který je měření tlaku na dně té nádoby. Říká se tomu hydrostatický stavoznak. A v podstatě to není nic jiného než senzor tlaku, který je na dně té nádoby. Na těch obrázkách, které tady mám zobrazené, tak ten tlakoměr je v tomhle případě ukázán jako nádobkový tlakoměr a v tomhle případě jako útrubicový. Ale je to opravdu jenom ilustrace, můžete použít libovolný jiný způsob měření tlaku. A pravděpodobně byste ten nádobkový tlakoměr ani ten útrubicový nepoužili v nějaké průmyslové aplikaci. Tam byste jednoduše na dno spustili na kabelu nebo na nějakým řetězu nebo na tyči ten senzor tlaku na dno a měřili byste, kolik je hydrostatický tlak. To měření je relativně jednoduché. V případě otevřené nádoby měříte vlastně jenom ten hydrostatický tlak, čili výška hladiny je potom rho g h. Tlak, který měříte, je rho krát g krát h. Když máte tlakovou nádobu, tak měříte rozdíl tlaku nad a pod hladinou, čili v tomto případě byste potřebovali diferenciální tlakoměr a proto jsem tady ukázal ten příklad té útrubice. A zase prakticky by se to udělalo tak, že byste na dno toho, té nádrže ponořili ten tlakový snímač a měřili byste vlastně tlakovou diferenci nad hladinou a pod hladinou. Tenhle princip pochopitelně bude citlivý na sedimenty, takže pokud budete mít sedimenty na dně té nádrže, no tak to asi fungovat nebude dobře, protože za chvíli se vám ten senzor poškodí. A v tomto případě je potřeba vybrat jiný způsob než ten hydrostatický stavoznak. Mám tady na ukázku pár obrázků, jak takové snímače vypadají. Jinak jsou to normální snímače tlaku, takže snímač tlaku můžete běžně použít. Vidíte ho třeba tady na tom obrázku vlevo, tadyhle je místo, kam se připojí nějaká hadička a tou hadičkou můžete sbírat třeba tlak nad tou hladinou. Samozřejmě tohoto provedení není vhodné na ponoření do té kapaliny, čili tady byste opravdu museli mít nějakou hadičku, která by šla ze dna té nádrže a měřili byste potom tlak. Na dalším obrázku vidíte provedení, které je vhodné pro ponoření do té nádrže, čili tam žádné hadičky se připojovat nemusí. No a tady vedle, na tom pravém obrázku, je řez s takovýmhle snímačem. Většinou jsou to snímače na principu membrány. Takže tady vidíte membránu, tohleto. Ta membrána se prohne, když se mi zvětší tlak. A tady se mi změní poloha nějakého jezdce. V tomhle případě myslím, že udávali, že ta změna polohy je měřena pomocí LVDT. Čili nemusí to být jenom vyhodnocování kapacitní, ale tyhle ty snímače používají i jiné způsoby vyhodnocení změny tlaku, jako poloha třeba. Tady jsou na ukázku ty snímače, které se ponořují. To je obrázek tady vlevo a obrázek vpravo. Tady vidíte, jak vypadá ta sonda, čili toto je potom ponořené úplně až na dno té nádoby. Je to na kabelu nebo je to na nějaký tyči.
A tohoto samozřejmě je nad hladinou někde bezpečně uchycený a tam je ta vyhodnocovací elektronika, která měří ty změny tlaku a potom posílá ven ten signál, který odpovídá změřené výšce hladiny. To, co je tady nalevo, tak to je detail té sondy. Tady vidíte, že ta sonda v podstatě má vždycky ze spoda otvory, kterými tam připojíte, nebo kterými se tam přivádí ta kapalina. Myslím, že mám ještě další obrázek, kde to je vidět zepředu. A toto celé je potom ponořené v té kapalině a visí to na tom kabelu. Délka toho kabelu závisí na aplikaci, ale mohou to být řádově třeba jednotky, i třeba 10 metrů, 20 metrů, podle toho, pro jakou aplikaci tohoto potřebujete. To, co je tady, tak to je taky snímač tlaku, ale ten snímač tlaku by se namontoval třeba do dna té nádoby nebo z boku a má to klasickou membránu, čili měří to tlak, jak se ta membrána prohnula a můžete to potom převést na výšku hladiny. Tady je ten detail, který jsem sliboval. Tady je vidět taková sonda hydrostatického stavoznaku. Tady vidíte ty otvory, které slouží pro přívod té kapaliny dovnitř, kde je ta membrána, která se deformuje. Vidíte, že vlastně všechny to mají tímhle tím způsobem udělané. Tadyhle tohle je přímo ta membrána, která se deformuje. Čili v tomto případě ten otvor tam není, ale ta membrána je takhle vidět a vidíte, že to má závit a přes ten závit se to připojuje typicky třeba do stěny, přes nějakou přírubu nebo do dna té nádoby. Čili tohle jsou provedení pro přírubu, toto a toto je pro ponoření do té nádrže a tohle to zase je pro přírubu. Vidíte, že ve všech případech to tělo toho snímače je z nerezu, takže to je z důvodu samozřejmě koroze a ochrany toho snímače před nějakým poškozením tou látkou, v které to měříme. Jinak během té prezentace tam mám nalinkované videa, jich tam docela hodně, doporučuji, podívejte se na ně, která jsou velice pěkná. Jsou tam ukázané principy, jak to funguje, jsou tam ukázané aplikace třeba těch snímačů, řeknu v ropném průmyslu, v chemickém průmyslu a tak dále. Tak, ukázka aplikací takového hydrostatického stavoznaku. Těch aplikací samozřejmě je víc, já jsem vybral na ukázku jenom dvě. To, co je nalevo, tak je ukázka té ponorné sondy. A tady vidíte nějakou nádobu. Tohle s to mimochodem to by mohl být ultrazvuk nebo radar. Myslím, že v té aplikaci to byl ultrazvuk, kterou tady zmiňovali. A tady vidíte na tom kabelu pověšený ten tlakový snímač. Čili měřím hydrostatický tlak té kapaliny někde u dna. Aby to fungovalo dobře, tak tady ta kapalina nesmí vytvářet sedimenty na dně. Takže tady to funguje, protože to z tohoto byla aplikace. Myslím, že tady psali, že to je zrovna teda nějaká prací kolona na čištění spalin. No a tady vidíte další příklad, jak to může být udělané. Tady je příklad toho diferenciálního měření. To znamená, tady měřím tlak zase v nějakém místě té nádoby. A tadyhle je vyveden ten snímač tlaku. Jeden tlak a druhý tlak měří nad tím, nad tou hladinou, takže tady měříme takový rozdíl a tohle bude teda snímač na tlakovou diferenci. Tak, co můžeme očekávat u takového hydrostatického stavoznaku? Tak můžeme očekávat relativně vysoké teploty, řádově stovky stupňů Celsia. No a protože to je tlakový snímač, tak může měřit i do velkých tlaků. Ty údaje zase jsou řeknu orientační, protože to bude záviset na výrobci, na materiálu, z kterého to je vyrobený a tak podobně. Ale řádově jsou to tyto ty hodnoty, prostě řeknu desítky megapaskalů a stovky stupňů Celsia.
Ten stavoznak má jednu velkou výhodu. Pokud ta kapalina bude dělat pěnu, no tak protože měříme na dně, tak to měření není ovlivněno pěnou, kterou tam budeme mít. Na druhou stranu můžeme mít problém s ucpáváním toho snímače a s ucpáváním obecně toho impulzního potrubí, což je potrubí, které propojuje třeba ten snímač tady, ten tlakový odběr s tím vlastním snímačem tlaku. Takže pokud ta kapalina dělá sedimenty nebo má nějaký pevný částice, tak ten stavoznak nemusí být vhodný princip, protože prostě nám hrozí tohoto riziko. Na druhou stranu můžeme použít stavoznak, ale stavoznak pneumatický. A ten zase nebude mít problém s tím, že by se nám to mohlo ucpávat. Takže jak to funguje? No, tady máme nádobu. V té nádobě máme ponořenou trubku a foukáme do toho stlačený plyn, nejčastěji vzduch. Takže potřebujeme tady zdroj nějakého stlačeného vzduchu. Potřebujeme snímač průtoku a regulátor průtoku. To je tohoto Q tady. Já to malinko ještě tadyhle pravím, myslím, že pošlu tohle dozadu, tohle nějak. Asi, no, asi takhle bych to udělal, spíš. Aby jsme to tam viděli. Teď se mi tam zůstal anglický text, tam se má nic dělat. Takže tohle je regulátor průtoku a snímač průtoku. A potřebujeme k tomu ještě snímač tlaku. Tato aplikace funguje velice jednoduše. Když si představíte tu trubku tady, tak když do ní budu foukat, tak abych vyvinul konstantní průtok, tak hodnota tlaku musí nějak záviset na výšce hladiny. Protože když bude ta trubička končit někde tady, tak ten hydrostatický tlak bude menší. Když bude končit až u dna, tak ten hydrostatický tlak bude větší. Čili rozhodně je tam nějaká závislost mezi tlakem a mezi výškou hladiny, kterou měřím. Závislost je velice jednoduchá. Je to lineární závislost. Rho krát G krát H je tlak, který změřím tady. To je tlak, který potřebuju pro překonání toho hydrostatického tlaku. To znamená, to bude přímo uměrné té výšce hladiny. A pak tam bude ještě nějaký jiný tlak, který jsem tady nazval delta P2. A ten tlak bude uměrný průtoku. Jinak řečeno, když si namalujeme statickou charakteristiku takového snímače, tak to dopadne asi takhle. Tadyhle bude výška hladiny, nějaký háčko, tadyhle bude P. To je to, co měřím. A ta závislost je lineární, vidíte, že tohle je rovnice přímky, takže to musí vypadat nějak takhle. No a protože to závisí na průtoku, tak tohle bude pro hodnotu třeba Q1. A když vám budu mít Q2, které bude větší, třeba takovýhle, tak to bude jenom lineárně posunuté. To znamená, že takhle ta charakteristika bude přímková a bude posunutá nahoru nebo dolů podle toho, jaký průtok tam mám. Takže to je důvod, proč tady máme regulátor průtoku a snažíme se nastavit ten průtok jako konstantu, aby jsme se pohybovali pokaždé po jedné přímce. Takže tady nám uchází bubliny a dokud ty bubliny uchází a dokud mám konstantní průtok, tak můžu z toho snímače tlaku velice jednoduše odečítat přímo výšku hladiny. Tenhle princip bude mít jednu velkou výhodu. Když se na to podíváte, tak je tady vidět, že jediná součástka, která je přímo v kontaktu s tou kapalinou, je tahle ta trubička. A když to bude nějaká agresivní kapalina, tak ta trubička může být třeba z keramiky. Nebo může být nerezová. Takže nemám problém s tím, že by ten snímač byl přímo v kontaktu s tou měřenou látkou. Ta měřená látka se tam nikdy dostat nemůže, protože maximálně si může dostat do té trubičky, když bych třeba vypnul ten stlačený vzduch. A dokud
vzduch fouká a dokud tam odchází bublinky, tak se nikdy ta kapalina nedostane dál než do té trubičky. Čili tam ten princip je velice robustní, relativně dost jednoduchý, a druhou stranou určitě taky nebude vhodný pro všechny aplikace. Za prvé to třeba nebude vhodné pro tlakové nádoby. Kdyby ta nádoba byla uzavřená, tak tím, že tam foukám vzduch, tak já to vlastně tlakuju a musel bych to někde upouštět, což samozřejmě se dá, ale není to úplně asi vhodný princip pro tuhle aplikaci. A druhý důvod je, že třeba z důvodu, řeknu, chemického nebo nějakého procesního, třeba do toho procesu nemůžete foukat ten plyn. Kdyby třeba tohoto byla nádoba s pivem, tak ten zákazník asi nebude mít radost, když mu tam budete pořád do toho foukat vzduch. Takže to je zase potom vždycky na zvážení, jestli konkrétní princip je vhodný pro ty podmínky nebo není. Jinak principiálně je to velice jednoduchý, v podstatě potřebujete akorát snímač tlaku, což je tady, tohleto snímač tlaku, nebo tady máte na ukázku klasický jako kapalinový tlakoměr. A potřebujete k tomu regulátor průtoku, což je tadyhle v tomhle místě nějaká regulační stanice. Takže tady přivádíte stlačený vzduch, což taky nemusí být levná záležitost, když tam potřebujete trvale foukat vzduch a měřit výšku hladiny. A potom tady vedete trubku do toho vašeho zařízení, do té vaší aplikace a tam máte materiál, který potřebujete třeba z důvodu agresivity té látky. Já se doporučuji video, kde je ukázaný zajímavě, jak ten princip funguje. No a další snímač, který bych chtěl ukázat, je snímač, který je založený na vodivosti. Ten vodivostní snímač se dá použít jako spojité měření, ale dá se použít i jako limitní. Všechny ty dva předchozí byly vždycky spojité měření. A ten vodivostní se dá použít na oboje. To spojité měření máte ukázané na levém obrázku. Jde o to, že měřím vodivost kapaliny. A ta vodivost mezi těma elektrodama, kterou změřím, tak závisí samozřejmě na výšce hladiny, protože když bude hladina třeba tady, no tak spojuju v delším úseku ty dvě elektrody dohromady a tím pádem budu mít větší vodivost. Podmínka pochopitelně je ta, že musím mít vodivou kapalinu. Takže tohleto měření nebude fungovat s nevodivou kapalinou, protože tady vlastně tu kapalinu využíváme pro to vlastní měření. Když bych si to představil jako limitní měření, no tak můžu třeba mít takovéhle uspořádání, kdyby mě zajímal nějaký dolní limit. Když ta hladina poklesne pod ty dvě elektrody tady, no tak už je nebude dál spojovat a vodivost se nám dramaticky změní. Ideálně samozřejmě by nám ta vodivost byla nulová. Jakmile je ta hladina nad tím koncem elektrod, třeba někde tady, no tak tady nám to sice poroste a tady nás zajímá vlastně jenom, jestli ta kapalina spojuje nebo nespojuje ty dvě elektrody dohromady. Čili zatímco u toho spojitého měření měříme spojitě tu vodivost, respektive proud, který tady prochází, tak u toho limitního nás zajímá jenom, jestli tam proud je a nebo není. Takže i z hlediska vyhodnocení potom to limitní měření je vždycky jednodušší a ty snímače potom vychází podstatně lacinější. No a totéž u horního limitu zase potřebuji elektrody, když by kapalina byla někde tady, spojí mi to dvě elektrody dohromady, proud začne procházet a řeknu, nádrž je plná a vypnu třeba nějaký čerpadlo, aby ta nádrž se nepřeplnila. U toho vodivostního snímače samozřejmě potřebujeme vodivou kapalinu, jak to fungovat nebude. Ty teploty a tlaky jsou podobné těm předchozím snímačům,
řádově zase zhruba stovky stupňů Celsia a tlaky jednotky až desítky megapaskalů. Pochopitelně to závisí zase na materiálech, které tam používáte. Tady je na ukázku takový snímač lodivostní. Vidíte, že tohle má tři elektrody. Takže jedna elektroda bude nějaká referenční. Tahle druhá elektroda může být třeba na minimum hladiny a tahle ta druhá elektroda může být na maximum hladiny. A nebo to může být tak, že jedna elektroda je jako provozní a druhá bude třeba bezpečnostní, kdyby přestože vy chcete vypnout nějakou pumpu třeba, která pumpuje vodu, tak vy chcete vypnout a ona se nevypne, protože třeba ten snímač má fungovat nebude, tak tady třeba můžete mít další sondu, která změří, kolik je, že už tam opravdu je té vody moc a nějaký havarijní třeba stop vypne třeba napájení toho čerpadla. Tady jsou na ukázku ty vodivostní snímače. Počet těch elektrod může být různý, tady vidíte třeba 4 elektrody, takže to by bylo nejspíš pro teda měření horního a spodního limitu nebo nějaký té bezpečnosti, tady zase jsou 4 elektrody, tady je to schovaný v té keramické trubce, takže tady těžko říct, ale zase minimálně 2 tam určitě budou, můžou tam být 3 nebo 4. Tak a v podstatě poslední princip, který se bude týkat, řeknu, spojitého měření, řeknu jaksi kontaktního, a to bude kapacitní snímání teploty. Těch principů, které dneska uvidíte, bude hodně, ale předpokládám, že jste jako viděli už snímače třeba polohy, takže tady by vám mělo být leco povědomé a řekl bych, že to je spíš takový přehled těch možností. Tak, u kapacitního snímání musíme rozlišit případ, kdy máme vodivou kapalinu anebo nevodivou kapalinu. V případě, že máme nevodivou kapalinu a máme vodivou nádobu, tak můžeme tu nádobu použít přímo jako jednu z elektrod. Takže tady je namalován válec, to je nějaká nádoba. Mám tam kapalinu, její výška hladiny je H a to chci změřit. Když si tohle představíte jako kondenzátor, tak je jasné, že budu potřebovat znát vlastnosti toho materiálu, takže musím znát relativní permitivitu té kapaliny a samozřejmě toho plynu nad tím, nejčastěji vzduchu. A potom obecně kapacita kondenzátoru bude záviset na materiálu, bude záviset na ploše a bude záviset na vzdálenosti elektrod. Takže tady vidíme, že vzdálenost se nám měnit nebude, je to prostě válec, takže ta vzdálenost bude konstantní. A měníme v podstatě plochu, kterou vidí ten kondenzátor, kde to je naplněné kapalinou. A pak tam je druhý kondenzátor, kde to je naplněné tím plynem, tím vzduchem. Takže když nám bude výška hladiny narůstat, no tak C1, ta kapacita se nám bude zvětšovat a kapacita C2 toho vzduchového kondenzátoru se nám naopak bude zmenšovat. Aby tohleto měření kapacitní dobře fungovalo, tak ta kapalina musí mít relativní permitivitu výrazně odlišnou od vzduchu. U vzduchu relativní permitivita je 1,000, myslím, že prostě je to téměř jednička. A tahle kapalina by měla mít aspoň o řád jinou permitivitu. Takže když byste měřili vodu, tak tam to nebude problém, protože voda má permitivitu při 0 stupních asi 88. Takže máme velký rozdíl mezi permitivitou kapaliny a plynu. A pak třeba u jiných materiálů můžete zjistit, že ta permitivita bude třeba 1 nebo 2, takové nějaké malé číslo. A potom to kapacitní měření není vhodné, protože měříte vlastně hodně malou kapacitu, která je srovnatelná s tou kapacitou toho vzduchového kondenzátoru.
No a pak tam je ještě třetí kapacita, kterou jsem tady označil C0, a tím chci říct, že třeba kabely mají nějakou kapacitu, konektory, ty držáky a tak dále. Čili tady ta konstanta, ta hodnota C0 bude konstantní a bude záviset vždycky na té konfiguraci, kterou tam máte. Řádově kapacity, které tady měříme, tak se pohybují někde v desítkách až řeknu stovkách pikofaradů. Čili ta kapacita je většinou velice malá. I když třeba měříte na vodě, tak jsou to řádově třeba stovky pikofaradů. Čili potřebuji měřit relativně hodně malou kapacitu. Kdybych měl vodivou kapalinu, tak u vodivé kapaliny by nám ta kapalina zkratovala ty elektrody. Takže musím alespoň jednu elektrodu izolovat. To znamená, tady máte na ukázku izolaci, jinak to uspořádání je úplně stejné. Samozřejmě nic vám nebrání v tom, když třeba jako nevíte, jestli ta kapalina je vodivá nebo není, tak použít tohoto uspořádání s tou izolovanou elektrodou. Je to z tohoto hlediska určitě bezpečnější a měřit to bude taky. Když máte teď kondenzátor, který je válcový, tak bych chtěl ukázat, jak se spočítá jeho kapacita. S tím, že rozhodně nemá smysl si pamatovat tyhle vzorečky a nakonec ani tenhle vzoreček nemá smysl si pamatovat. Já tady chci na tom výpočtu ukázat jenom to, že to bude mít úplně stejnou logiku jako ten vzoreček pro klasický kondenzátor, kde máte Y0, YR a lomeno D. Takže zase ta kapacita bude záviset na materiálu. To je vidět tady pod tím epsilon, kde teda epsilon je, tohle to je epsilon 0 krát epsilon R. Pak to závisí na rozměrech, takže to závisí na ploše a na vzdálenosti elektrod. A to je vyjádření tady. Jo, tadyhle děleno logaritmus, vidíte poměru těch průměrů, to vlastně odpovídá tomu D, té vzdálenosti těch dvou elektrod. A pak to závisí, ta výška hladiny, vidíte, že to odpovídá vlastně, jak ten kondenzátor je velký. Když H bude větší, no, tak mám větší plochu. Takže tady potom vidíte, že to je H krát tady nějaký 2π, že to je do kruhu. A ten výpočet je odvozený tady, nikam nemá smysl si ho pamatovat, jenom si pamatujte, že i u válcového kondenzátoru je čím větší plocha, tím větší kapacita a čím menší vzdálenost elektrod, tím větší kapacita. Stejně jako u toho kondenzátoru, co je tady ten deskový. Tady potom to dopadne tak, že vlastně máte, že kapacita, kterou změřím, je přímo uměrná výšce hladiny. Což bychom se dostali k tomu i u toho deskového kondenzátoru, tam jsem měl, že C je epsilon krát A lomeno D. Takže tím, že měním výšku hladiny, tak vlastně epsilon je konstantní, D je taky konstantní, takže je to nějaká konstanta krát plocha. A tomu odpovídá potom tohle u toho válcového kondenzátoru. A to, že tam je vždycky nějaká kapacita počáteční, tak je tady vyjádřený tou konstantou C0. S tím vyjádříme třeba, že konektor má tolik a tolik kapacitu, kabel má tolik a tolik kapacitu. A tyhle ty hodnoty potom nezávisí na výšce hladiny. Takže bez ohledu na to, jestli máte válcový kondenzátor nebo deskový, tak vždycky to bude přímá úměra a bude to vždycky záviset na výšce hladiny přímo úměrně. Tady to je případ toho deskového kondenzátoru, když bychom měli nevodivou kapalinu a kdyby ta nádrž nebyla vodivá, tak budu potřebovat dvě elektrody. Obě dvě ty elektrody ponoříme do té kapaliny a měří se kapacita, která je mezi těma dvěma elektrodama. Takže potom za chviličku uvidíte příklady těch snímačů,
dvě elektrody ponořený téměř libovolným způsobem a měříme výšku hladě. Tak, tady jsou snímače na tomto principu. Myslím si, že oba dva snímače tady byly zmíněny od toho výrobce, že jsou to snímače pro měření výšky hladiny v nádrži. Tady konkrétně to rovnou píšou, že to je 10% etanol. Takže tady vidíte, že v tohleto prostředku to bude ta jedna elektroda, to bude tyč, která vede tou trubkou a ten vnějšek bude trubka a to bude ta druhá elektroda. A tady těma otvorama se ta kapalina dostane dovnitř, změní se kapacita a tu kapacitu změřím a převedu na změnu výšky hladiny. A tady to vypadá, že to je nějaká mosas, tady to vypadá, že to bude asi nerez, ale ten princip je úplně stejný. Tady zase to bude trubka, uvnitř bude tyč a budeme měřit válcový kondenzátor a budeme měřit jeho kapacitu. Takže tadyhle bude schovaná elektronika, která bude napájená třeba po nějaký proudový smyčce a potom s konektorou dostaneme signál třeba 4 až 20 mA, který říká, kolik je výška hladiny. Takže to měření kapacitní je velice jednoduchý, je to hodně robustní, dá se to udělat s různými materiály, s nerezem, s nosazí a tak podobně, podle toho, v jaký aplikaci to potřebujete. Tady jsou na ukázku ještě nějaký další obrázky takových snímačů. Tady vidíte ten typický příklad těch dvou elektrod, takže dvě elektrody ponořený. Když mám výšku hladiny nějakou, tak prostě měřím kapacitu mezi těma dvěma elektrodama a je to. Tadyhle je ten snímač rozříznutý, tady vidět ta trubka, vnější, vnitřní tyč. Tady potom vidíte otvory, aby ten vzduch mohl ucházet a ze spoda budou otvory, aby se ta kapalina mohla dostat dovnitř. No a potom v té hlavici, tady nahoře, tak tam to může vypadat třeba takovým způsobem. Ten obvod pro změnu kapacity na proud, řekněme, tak je relativně dost jednoduchý. Víte, že to vyžaduje málo součástek a tadyhle prostě máte připojenou proudovou smyčku a dvěma vodičema měříte, kolik je výška hladiny. Tak co můžeme očekávat? Tak ten kapacitní snímač je vhodný pro agresivní látky a i pro látky, které tvoří sedimenty, protože když udělám tu elektrodu z nerezu, no tak ta agresivní látka s tím nemusí reagovat, nebo z nějakého jiného materiálu, který bude kompatibilní s tím procesem. Sediment se nám tvoří většinou na dně, takže pokud to neponořím úplně na dno, tak s tím problém mít nemusím. Pokud mám nádobu, která má vodivé stěny, tak můžu použít přímo tu nádobu jako jednu elektrodu. A ta druhá elektroda může být třeba řetěz, tyč, lano, která je potom ponořená do té nádoby. Takže z hlediska montáže je to potom relativně jednoduché. Teploty a tlaky jsou zase řádově podobné tomu předchozímu, že řádově stovky stupňů Celsia a tlaky, řekněme, desítky megapaskalů. Tak, kdy to funguje dobře? Tak funguje to samozřejmě dobře, pokud máme relativně velký rozdíl permitivity toho měřeného média a tím, co je nad ním. To znamená, že to kapacitní měření se obecně dá použít pro látky, které mají permitivitu větší než zhruba 0,5 nebo 1,5. Tím, že jedna teda je vzduch a třeba voda má 80. Jo. Ale když byste měli třeba 1,2 nebo 1,3, tak máte malý rozdíl mezi tím vzduchem a tou kapalinou a to se změřit nedá. Pokud máte dobrý ten rozdíl permitivit, tak se dá očekávat přesnost měření zhruba na jednotky milimetrů.
A ta délka sondy může být řádově několik metrů, to zase jsou údaje od určitého výrobce, ale jednotky metrů jsou naprosto bez problém. Co může být ale problém, je, že pokud ta kapalina vytváří třeba vodivou nějakou pěnu nebo nějaký nános, který může ulpívat na těch elektrodách, tak s tím může být problém. A samozřejmě ta přesnost bude ovlivněná tím, jestli ta kapalina je vodivá nebo není. Podle toho, jaký uspořádání teda máte. Takže jakým způsobem teda by se měl správně nainstalovat ten snímač do té aplikace. Když máme nádobu, která je takhle svislá, takovýhle válec, tak co se stane, když tam uděláme elektrodu? A toto je pro předpoklad, že teda ta nádoba je ta jedna z elektrod rovnou. Takže když mám takovouhle svislou nádobu, tak když si stavíte, že doprostřed dám tyč a teďko tohle celý je takhle kondenzátor, samozřejmě i tady takhle válcový kondenzátor, no tak to elektrické pole se vytvoří, tady vidíte ty siločáry. Takže tady je to dobrý, protože téměř po celé dílce mám ty siločáry rovnoměrně rozložený. Kdybych tohle dal do kulatý nádoby, která prostě se to namontuje ze zhora, tak u té kulaté nádoby ty siločáry vidíte, jak budou deformované. A ta deformace nám způsobí nelinearitu toho měření. Protože tady se nám bude měnit, když měním výšku hladiny, buď třeba někde tady, nebo tady, tak měním výšku hladiny a tím jsem změnil, že tady mám C1, tady mám C2. A ta změna bude lineární, když to tady to tak nebude, protože tady, když mám hladinu takovouhle a takovouhle, tak sice změřím změnu kapacity, ale ta křivka lineární nebude. Takže v tomto případě vidíte, že je vhodnější použít třeba tu tyčovou elektrodu, kde mám paralelní ty elektrody vedle sebe. No protože tady, když se na to pole podíváte, tak tady bude všechno to pole mezi těma dvouma elektrodama a tím pádem tady nebudu mít problém se nelinearitou. To samé, kdybych to použil tady v té válcové nádobě, tak zase můžu použít tu tyčovou elektrodu anebo můžu použít trubkovou. A u té trubkové vidíte, že zase to pole je mezi tou trubkou a tou tyčí. Čili zase tady je mi celkem jedno, že to pole prostě není venku a že nevypadá takhle. Ale měřím pole, který je uvnitř těch elektrod. Čili i na tomhle to může záviset, jestli úspěšně změříte nebo nezměříte s danou přesností to, co byste potřebovali. Tak, další důležitá věc, a tohoto se týkalo teda spojitých snímačů. A co se týká limitních snímačů, tak ta kapacitní metoda je taky vhodná. A tady je ještě potřeba dát pozor na minimální vzdálenost těch elektrod od třeba stěny nádrže. Řekněme, že bych měl limitní spínač, mám tady jednu elektrodu a druhou elektrodu. A tak mě zajímá, jestli ta hladina je tady, nebo jestli je někde tady. A musím jí dát tu elektrodu do nějaké vzdálenosti od stěny. Protože v tomhle případě používám tu stěnu jako elektrodu, čili jedno pole mám tady, takhle nějak, velice ošklivě namalovaný, a to druhé pole mám nějak takhle. No, samozřejmě budou tam nějaké deformace, tady někde na konci a tak. Takže zase nějakou minimální vzdálenost je potřeba dodržet. A pokud by ta nádrž byla nevodivá, tak tam dám pomocnou elektrodu a potom měřím teda jedno pole tady a druhý pole tady. A zase musím dodržet nějakou vzdálenost, třeba délku těch elektrod nebo vzdálenost těch elektrod od sebe, aby to měření dobře fungovalo. Tohoto všechno je popsáno potom třeba tady v tom zdroji, který vyšel v časopise Automat, to jsou obrázky z tady toho časopisu. Takže kdybyste potřebovali ty detaily, tak se je tady dočtete. Tady ukázat jenom jako upozornění, že
není možný třeba tu elektrodu dát přímo sem, protože pak bychom naměřili skoro nic. Takže kam namontovat takový snímače? A to ještě závisí i na tom, jak do té nádoby se dostává ta látka. Takže když máte nádobu, tak tady vidíte, že tu nádobu plním nějakým otvorem, který mi jde, který mi tam tu kapalinu přivádí tudy. No a pokud bych ten kapacitní limitní spínač dal sem, nebo sem, no tak jak ta kapalina teče, tak v tomhle okamžiku mi to sepne ten spínač, protože tenhle snímač bude hlásit, pozor, nádrž je plná. A ona přitom plná nebude, protože tady to je jenom tím, že ta látka se napouští přes tenhle ten prostor. To samý tady zase, jo. Tady vám poteče kapalina, vy řeknete, nádrž je plná nebo prázdná, ale není to pravda. Takže v tomhle případě zase pozor, je potřeba umístit to na druhou stranu, než je ten otvor, kterým to napouštíte. A tady je vidět proč. Prostě napouštím to tudy a tadyhle ten snímač sepne teprve, až bude hladina opravdu v tomhle místě a nádrž bude plná. A totéž samozřejmě se týká pevných látek, takže tady vidíte pevné látky. Nasypávám látku, zase tenhle ten snímač by hlásil, je to plný. Tenhle snímač by hlásil, je to plný dřív, než by to skutečně plný bylo. No a poslední problém, který bych chtěl zmínit, je, pokud máte nějakou akumulaci látky, když by ta látka třeba lepila nebo se tam kondenzovaly páry, tak zase tohle to není dobrý nápad dát to do nějaký příruby, když třeba z hlediska tuhosti té nádoby nebo řeknu přístupu k tomu senzoru by to mohlo být vhodný, tak ale pokud ta látka tam bude ulpívat, tak se vám může stát, že tady prostě se vám to ucpe, ta látka tam zůstane a v tom okamžiku ten snímač měří, že tam je látka, ale ona tam ve skutečnosti není. To samé tady. Jo, když ta látka by zůstala v tomhle místě, i když by se třeba tu nádobu vypustili, tady by se to přilepilo, byl by tam nějaký sediment, nějaký nános, tak to může být problém, protože v tom prostě vám to hlásí, že nádrž je plná a přitom je prázdná. Tak, poslední věc, montáž do trubky, tak zase to souvisí s deformací toho pole. Je potřeba dodržet nějakou minimální vzdálenost od stěny té trubky, ať už se to týká konce té elektrody, nebo ať už se to týká že nějaký příruby, která je tady. No, čili zase tadyhle je to problém s tím upíváním, že když to namontujete moc hluboko do té jímky nebo do té příruby, tak v tomhle místě vám ta látka může zůstávat a ten snímač bude hlásit, že tam kapalina je, nebo látka, že tam je, a ono tam opravdu nebude. Tak, pojďme se podívat na poslední dva principy, které budou spojité, a to bude ultrazvuk a radar. Tohle bych zmínil jenom velice stručně, protože asi si každý umí představit, jak takový hladinoměr funguje. Ultrazvuk, mám tady vysílač, vyšlu ultrazvukový puls, odrazí se od hladiny, měřím přijímačem, za jak dlouho jsem dostal zpátky ten odraz. Čili jinak řečeno, vzdálenost mezi senzorem a hladinou je převedená na nějaký časový rozdíl a měřím časový rozdíl. Zase velice hezký video, doporučuji se na něj podívat. Nefunguje to s pěnou, když tady bude pěna, no tak mám problém, protože pěna mi to pohltí. Nemuselo by to fungovat, kdyby třeba tady byly nějaký páry, které by byly agresivní a které by třeba mohly poškodit ten snímač, chemicky třeba. Takže měření časového rozdílu. Nic se o tom zmiňovat nebudu, je to celkem primitivní. Ty snímače vypadají takovým způsobem, umístějí se téměř vždy nad hladinu, i když principálně vám asi nic nebrání, abyste tohleto umístili pod hladinu a měřili byste takhle, ale většinou se to umístuje třeba z důvodu údržby výměny toho senzoru nad hladinu. Ten snímač samozřejmě měří v nějakém kůželu,
Takže tadyhle vidíte značku, která říká, odsud to měří. A potom v nějakém návodu byste si museli přečíst, kolik je úhel toho kůžel. Měří to takhle, třeba takový nějaký kůžel. A ten kůžel bývá řádově jednotky stupňů. Třeba ten, co máme ve škole, co používáme, tak myslím, že má 6 stupňů. Takže je to relativně úzký kůžel, nicméně opravdu pozor na to, neměří to v jednom bodě, ale měří to kůžel. Očekávat můžeme to, že to měří v rozsahu, řeknu, jednotek metrů. To měření není ovlivněné některýma vlastnostmi látky, například permitivitou, protože to je vlastnost, která mění kapacitu, a třeba vlhkostí. Může to být ovlivněné teplotou, může to být samozřejmě ovlivněné tlakem. Když řeknu v rozsahu těch pracovních teplot, většinou ta teplota nehraje tak velkou roli na tu přesnost. Když samozřejmě rychlost zvuku se mění s teplotou a tlakem. Tlaky vidíte, že jsou mnohem menší než u těch předcházejících aplikací. Ten senzor je přímo v kontaktu s tou měřenou látkou, s tím plynem, kde to měří. Takže řádově tak jako stovky kilopaskalů a teploty jsou taky nižší, řekněme, tak do 100-150 stupňů Celsia. Tak, velice podobně, já bych ukázal jiný obrázek, velice podobně funguje radar. Když máte radar, tak máte nějaký vysílač, vysílám signál, od hladiny se mi něco odrazí a zpátky mám nějaký přijímač. Ty způsoby, které tady se dají použít, tak jsou dva. Jedna možnost je udělat to podobně jako u toho ultrazvuku. Vyšlu puls a měřím, za jak dlouho se mi vrátil. Čili zajímá mě nějaký rozdíl času. Problém radaru v tomhle módu měření je ten, že ten signál se šíří rychlostí světla, která ve srovnání s rychlostí zvuku je o mnoho řádů větší. Takže ten časový rozdíl, který potřebuji změřit, bude velice, velice malý. Řádově to mohou být třeba, řeknu, jednotky pikosekund. Takže tohoto měření bude velice obtížný, protože takhle malý čas velice obtížně změřím. No a když ten čas nakonec změřím, tak podle tady toho vzorečku můžu spočítat, kolik je ta vzdálenost. C0 je rychlost světla v tom prostředí. A mi 0 a mi r je relativní permeabilita, to je to mi, a permitivita epsilon r. Čili to závisí na elektromagnetických vlastnostech toho prostředí. No ale tak prostě jde o to, že tato doba budou řádově nějaký pikosekundy, možná i mi, a to se bude velice špatně měřit. Proto existuje druhý způsob, který potlačuje ten problém měření krátkého času. Ten způsob se jmenuje frekvenčně modulovaná spojitá vlna, anglicky Frequency Modulated Continuous Wave. Velice často uvidíte tuto zkratku, jo, FMC2TV. A ten způsob měření odstraňuje ten problém, že mám měřit velice krátké časy a převádí ho na to, že měřím frekvence. A když měřím frekvence dvou signálů, tak to můžu udělat velice přesně a obejdu tím vlastně problém omezeného rozlišení toho časového signálu. Jak to funguje? Ten název napovídá, toto continuous říká, že vysílám spojitě. To znamená, nevysílám pulzy, ale vyšlu spojitou vlnu, která může sinusovka třeba, takhle, to je T, a tohle to je nějaký napětí třeba, který mám, kdybych se řekl třeba na osciloskopu. A vysílám signál. Tady mám vysíláč, tady mám nějakou anténu. Ten signál se šíří prostorem, od objektu se mi odrazí, a tady mám nějaký přijímač. A frequency modulated říká, že plynule měníme frekvenci toho signálu, který vysíláme. Čili já teď v tomhle okamžiku vysílám signál s nějakou frekvencí. Teď jsem vyslal signál s nějakou frekvencí. Ten signál se šíří
pak se mi vrátí zpátky jako odraz. A já jsem mezi tím změnil tu frekvenci, kterou vysílám. Když si to představíte jako frekvenci versus čas, tak to bude vypadat takhle. Začnu s nějakou frekvencí, tu frekvenci postupně typicky zvětšuju až do nějakého maxima. A tady jsem to namaloval špatně, tadyhle samozřejmě bych měl pokračovat a takhle, jo, čili to ne. Čili od minima do maxima měním frekvenci, pak se vrátím zpátky. Toto přeladění je velice rychlý, jsou to řádově třeba nějaký milisekundy nebo nějaká takováhle hodnota. Může to být i menší hodnota, jo, třeba nějaký mikrosekundy. Prostě velice rychle to přelaďuju z nějakého minima frekvence do maxima. A teď k čemu je to dobrý? No, ten signál se mi tady šíří. Řekněme, že teď jsem ho vyslal s frekvencí F1. Tady se mi to šíří s tou samou frekvencí. Já tady dostanu frekvenci F1. A to bylo třeba tady někde, F1. A já jsem teď mezi tím už přeladil na frekvenci F2, která bude třeba tady někde. No, tady bude třeba F2. To znamená, v jednom časovém okamžiku já třeba vysílám jednu frekvenci, ale přijímám tu frekvenci, která tam byla předtím. A rozdíl frekvencí bude úměrný tomu, jak je ten objekt daleko, čili tady nějaký vzdálenosti L, a tohle bude úměrný nějakému frekvenčnímu rozdílu. Takže v tomto oboru se děje to, že my vysíláme s nějakou frekvencí a srovnáváme to, co máme na přijímači, s tou frekvencí, kterou zrovna vysílám. A tady mi leze nějaký frekvenční rozdíl delta F. A tenhle frekvenční rozdíl je uměrný měřený vzdálenost. Tím se dá velice elegantně obejít to, že tady nemusím vysílat pulzy a nemusím je časovat. Protože měřit frekvenci je možný velice přesně. A umíme to třeba na, když bych měl třeba nějaký megahercový signál, tak to umíme třeba na nějaký tisíciny herců klidně. Takže ten způsob, ta spojitá vlna, je velice často používaný. Tady na tom grafu je vidět, jak to vypadá frekvence versus čas. No a ten signál červený, to je ten signál, který vysílám. Čili tady začnu od nějaké frekvence a postupně to přelaďuju. A signál zelený je ten odraz. Tady je vidět, že to je zpoždění. Tohleto zpoždění je právě úměrný to delta T tady. Je úměrný té změně vzdálenosti. Respektive tady měříme delta F. Ale samozřejmě musí to být úměrný i té vzdálenosti nebo tomu delta T, protože ten signál se šíří stejnou rychlostí, jako když by to byly pulzy. Takže tohleto je jako krásný přístup, jak obejít problém měření velice krátkého času. Většina těch dálkoměrů, ať už jsou to radarový nebo třeba i některý laserový, tak fungují právě na tom principu té frekvenčně modulované vlny. Má to pochopitelně nevýhodu. A ta nevýhoda je ta, že máme omezený maximální rozsah. Protože když si představíte ten časový posuv tohoto delta F, tak pokud by ten objekt byl hodně daleko, tak se může stát, že já vyšlu třeba frekvenci tuhle a teď ten signál, který se mi vrátí, bude tak moc posunutý, že on se mi vrátí třeba až někde tadyhle. Třeba tady. A ne tady, kdy to bylo blízko. Čili jinak řečeno, tato metoda té spojité vlny má tu nevýhodu, že mám omezený maximální rozsah. Protože já pak nedokážu zjistit, jestli delta T bylo tohle, anebo jestli delta T bylo tohle. Takže když se podíváte třeba na laserový dálkoměry, nebo radarový dálkoměry taky, tak budou mít třeba na, řeknu, desítky metrů, podle typu budou mít omezený ten maximální rozsah. Takže takhle ten radarový hladinoměr může vypadat. Anténa je potom ta jediná část, která je
v kontaktu s tou měřenou látkou nebo s tím plynem na tou měřenou látkou. Tady vidíte, že může být třeba z nerezu. A potom tohoto všechno, tohle je jako zase mimo tu nádobu. Doporučuji zase videa, je tam ukázaný několik principů, jak se dá měřit třeba rozhraní. Protože vy ten radarový hladinoměr nemusíte dělat jenom tak s takovouhle anténou, ale vy tu vlnu můžete vést i na tyči, na vlnovodu. A potom se to dá zkombinovat s kapacitním měření. Jen tak pro zajímavost, snažil jsem se takovýhle hladinoměr do školy, do laborek pořídit. Nemáme ho zatím, protože stojí zhruba 300 000 korun. Takže u nás ho v tuhle chvíli ve škole v laborkách neuvidíte. Prostě ty radarové hladinoměry jsou velice přesný, velice robustní a jsou velice drahý. Takže můžeme očekávat to, že ten hladinoměr se dá použít v prašném prostředí, což by třeba zase ten ultrazvuk měl problém. Ty používané frekvence jsou řádově v jednotkách gigaherců. Takže typicky používaný pásmo 6 GHz nebo 26. V poslední době se objevuje i pásmo třeba okolo 75 až 80 GHz. Je to zase o tom rozlišení a o tom rozsahu té vzdálenosti. No a teploty a tlaky jsou podobné jako u všech předchozích, prostě řádově nějaký stovky stupňů Celsia. Zase jediná součástka tady kontaktu je ta anténa, prostě tam mi to moc nevadí. A tlaky řádově nějaký jednotky megapaskal. Je to teda bezkontaktní snímač, čili tady nemám problém s nějakým ulpíváním těch látek na tom snímači. To měření je nezávislé na složení plynu nad hladinou, tlaku a teplotě. Samozřejmě, jako striktně řečeno, asi úplně ne, protože se může stát, že třeba to složení nějak ovlivní rychlost toho šíření, ale ve většině případů to tak opravdu je. Takže jak to použít? Tak příklad zase z nějakého článku z Automy, silo s popílkem. Takže tady je to pro měření pevných látek. Tadyhle mám tu anténu, ten signál se šíří nějak, řekněme takhle třeba, bych to nějak namaloval. Tady se mi to odrazí zpátky a měřím prostě, kolik materiálu mám v tom silu. Tady je ten problém, že může ten materiál uplývat na částech sila, to znamená, může to být třeba takhle, může být nějaký vrchol, tady to může být třeba takhle. V tomhle případě problém prašnost, takže zase tady bych třeba neuspěl s ultrazvukem, radar s tím mít problém nemusí. Tak a poslední snímáč, o kterém bych se dnes zmínil, bude vibrační. A to je vyloženě snímáč, který je limitní. To znamená, že neměří spojitě, ale měří pouze, jestli tam hladina je nebo není. Ten snímač se jmenuje vibrační, protože opravdu využívá vibrace k tomu měření. Takže si to můžete představit jako takovouhle vidličku, řeknu jako ladičku. A ta ladička je vyladěná na určitou frekvenci. Vy to budíte nějakým buzením, třeba piezo elementem nebo elektromagnetem. A piezo snímačem typicky měříte, jaký jsou vibrace té ladičky, té vidličky. No a pokud to bude v kapalině, tak budete mít jinou rezonanční frekvenci, než když to bude ve vzduchu. Bude to fungovat třeba i na pevné látky, tam se může stát i to, že ty vibrace prostě ustanou v případě, kdy máte tu nádobu naplněnou. Takže výstup je signál ano nebo ne, který říká, je tam kapalina nebo pevná látka nebo není. Zase na videu doporučuji velice krásný videa, jak to je v průmyslové aplikaci, co je uvnitř toho snímače. Obecně tady vidíte, že tam je jakási vidlička, nebo prostě mechanická část, která vibruje. Tohle je nějaký rezonanční obvod, může to být piezo, může to být třeba elektromagnet. A je to udělaný jako rezonanční obvod. Čili
tohoto kmitá. Kdyby se dívali na amplitudu, no tak ta amplituda bude nějaká taková sinusovka zřejmě. A amplituda a frekvence se bude měnit, když to ponoříte do té látky. Čili potom nějaký detekční obvod vyhodnotí, jestli se změnila amplituda pod nějaký limit, nebo jestli ty kmity úplně zmizely a výstup vám dá signál prostě 0 nebo 1. Ten snímač vypadá takhle. Tadyhle vidíte tu vidličku, myslím si, že velice hezky. Mám jich taky pár na ukázku ve škole, ale bohužel teď si je neukážeme. Takže tahle ta vidlička je potom v té nádobě přes nějaký závit, většinou z boku uchycená. A prostě tahle ta vidlička vibruje, vibruje to takhle jako doleva doprava. Samozřejmě málo, že to není vidět, ale je to měřitelný. A tohleto všechno odsud sem je potom venku a vede z toho nějaký signál. Tři vodiče, napájení plus signál, který říká, jestli tam hladina je nebo není. Takže tohoto jsou typický snímače, který se používají jako limitní. Může to být i zavěšené z vrchu té nádrže. Takže pak je to na nějakém kabelu, nebo je to na nějaký tyči, takhle podle dílky. A tohle zase je mimo tu nádrž a je to ponoření tam, kam až je potřeba. K čemu je to dobrý? Tak můžeme detekovat třeba sedimenty ve vodní nádrži. Představte si třeba, že jste měli nějakou čističku, tady nějaká nádrž, tadyhle ultrazvukem nebo radarem měříte výšku hladiny a vidíte, že tam jsou sedimenty, takže občas potřebujete tu nádobu vyčistit. No kdy, jak to zjistíte, no tak sem dáte vibrační snímač, snímač je ponořený a tadyhle jakmile se tam nahromadí dostatek sedimentů, no tak se změní vibrace a dokážu zjistit, sedimenty tam jsou a můžu to čistit podle nějakého skutečného naplnění a ne třeba v nějakých pevně daných provozních intervalech. Takže ten vibrační snímač se používá výhradně jako limitní spínač, neměří spojitě, měří za přítomnosti bublin a pěny, takže dobrý, když bychom měli třeba nějakou aplikaci s pěnou nebo bublinama. Dá se použít třeba pro detekci pevných látek pod kapalinou, to byl ten příklad, který jsem ukazoval, a je to pro všechny čerpatelné látky, i ty, které mají velkou viskozitu. No a na závěr zase doporučuji dvě videa srovnání principů, tam ukázaný třeba pro jaký princip je vhodný třeba to kapacitní měření, pro jaký princip je vhodný to vibrační měření. Takže to je pro dnešek všechno, příští týden začneme s těmi signály a teď si řekněte, jestli máte nějaké dotazy.